Hej, na všetkých polách jsem pracovala. Všetky. Tady jsme mali sadené brambory. Tady. Prvým rokem. Prvním rokem, když jste sem přišla? No. Takový fajný kusek jsme tu mali, ale ne si to okopali motykou. Tenkrát. Na všetkých polách jsem tu robila. Však za ty roky, co od 49. roku dokedy to byli komunisti. Kdy to skončilo komunisti. O 90. mě? No a tak pokud já jsem pracovala, ještě co robilo zemědělství. Ale bylo dobré. Byla práce, Franto, vidíš? A teď není tu na venkově žádná práce.